Vítejte u Hraj se se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska takové testovací video, nebo tedy srovnávací. A mám tady tuhle Puffy vlnu. To už jsme si ukazovali. Tady mám tuhle standardní variantu s těmi velkými očky. A to je tedy dvoubarevné, nebo tady je vlastně dvě očka na jednou a pak tady máme tady různé barevné tóny a variace a tady mám tedy to v obou a tohle je teď tedy nové klubíčko a to je tedy to není celé klubíčko, je to tedy trošku menší a s tím už jsem pracovala a to mělo tedy 100 gramů a tohle tedy má taky 100 gramů, ale u toho normálního, u té normální tloušťky mám 9 metrů a u téhle hubenější je to 14,5 metrů, tedy o dost delší a ty očka jsou tedy i takové jemnější nebo menší. A tady máme tedy ten začátek. A to tedy není ten začátek toho klubíčka, ale ten začátek, co zrovna jsem našla. A když se na to takhle podíváme, tak je to tedy docela velký rozdíl a tohle je tedy skoro dvakrát větší a já si to tady takhle odstřihnu, aby jsme to tady mohli pořádně srovnat. Tady máme dvě ta očka a ty se vlastně tady nechají takhle rozstřihnout. Když to zapíchnu tedy do toho prostředka, tak se to dá jednoduše rozstřihnout a to je tedy ten kousek, který dostanu tady z těch dvou oček a to je tedy ta délka, kterou by ta vlna měla, kdyby to nebylo v těch očkách a já typuju, že to bude tak půlka, tak tady si to k tomu přiložím. Tak, je to tedy o něco víc než ta půlka, tak zhruba 2/3 bych řekla. A tady vidíme tedy ještě pěkně tu délku, nebo rozdíl v té délce. A já si teď začnu s tím pokusem, vezmu si 5 těch oček a budu pracovat takhle jednoduše. A takhle protahu to jedno očko druhým, jako se normálně s touhle vlnou pracuje. Tak a 5. A tady mám tedy 5 oček hotových a v té další řádce si zase vezmu to, co je takhle na straně a tady protáhnout a takhle jednu na druhou stranu a teď jsem se dostala až sem a teď uděláme další řádku. A pak ještě 5, tak mám vlastně 5 na šířku a 5 řádek na výšku.
Tak a to vidíte. Tady 1, 2, 3, 4, 5. A to je tedy ten výsledek po 5 řádkách. A teď vyzkoušíme ještě tu drobnější vlnu. A dvě očka nechám ze začátku, abych tady měla trošku místa. 1, 2, 3, 4, 5. A to protáhnu tady. To jsem protáhla. A tady to další. A myslela jsem si, že to tady bude docela malé na tu práci, ale musím říct, že se s tím dobře pracuje. A nejsou ta očka moc malá. 1, 2, 3, 4, 5 mám. A pak jdeme na zpátek. 1, 2, 3, 4 a číslo 5. A tady už tady malý update. Není to tedy takové hodně chlupaté, nebo tak hodně plyšové, jako u té původní vlny. A tady máme taky barevnou kombinaci. Hodně barevná tahle vlna. Tak, 4 už máme. Tak, a tady mám taky 5 řádek, nahoře to máme taky otevřené a to tady tedy leží takhle na stole a tady máme 5 na šířku a 5 na výšku a tady taky a tady vidíte tedy opravdu hodně dobře, jak je ta velikost rozdílná a tohle je tedy opravdu dvakrát větší a i o dost tlustější. S touhle vlnou se dobře pracuje, ale ten výsledek je teda opravdu hodně malý. A tady to můžu protáhnout takhle. A dva prsty tedy člověk neprotáhne u toho většího, ale ano. A, ale to vlastně vůbec nevadí, i tak se s touhle vlnou dobře pracuje. A už jsem u téhle vlny vyzkoušela i s háčkem pracovat a to taky funguje. A tím se dá taky pomoct, když třeba dělá člověk větší projekty, jako třeba deku. Ale myslím, že takhle na srovnání té velikosti nám to stačí. A na každé straně dvě řádky extra. A tady vlastně taky. A vypadá to tedy o hodně tlustí. To jste silnější vlny. Myslím, že oboje vypadá opravdu
Hodně pěkně, tady to je takové hodně mazlivé, hodně tlustoučké, tohle je takové jemnější a tohle je opravdu tedy i hodně tlusté. I takhle ze strany je ten rozdíl hodně, hodně vidět. A tohle bych popsala jako takovou letní variantu, ale myslím, že s obou vln se dá vyrobit něco pěkného. Oboje tedy hodně mazlivé každopádně. Já doufám, že se vám tenhle test, tohle srovnávací video líbilo, že vás to bavilo, budu se těšit na vaše komentáře a taky zase na příště.